Ráda bych se s váma podělila ještě o jednu zajímavou věc. Týká se to vlastně všech živlů. Týká se to našeho života jako takového. Týká se to našich myšlenek, týká se to našich emocí. Týká se to všeho, co žijeme. Týká se to vlastně té energie. Mluvili jsme o energii země, o energii vody, energii ohně a vzduchu. A na internetu si můžete najít zajímavou tabulku úrovně vědomí. Jmenuje se to, můžete si najít obrázky a tam si zadat tabulka úrovně vědomí. A ukáže se vám třeba taková. Můžete se tam podívat a vnímat chvilku, vlastně objevovat tam ty různé energie, ty různé emoce, ty různé i myšlenkové vlastně nastavení, které jsou, když se cítíme úplně k ničemu a když se cítíme v odvaze, když se cítíme v radosti a v míru a v blaženosti. Je zajímavé se podívat, kde energeticky v těch chvílích jsme. Toto není, ode mě není záměr, abyste se začali pohybovat jenom tady nahoře a dělali násilně něco pro to, že tam dole už být nechcete. Někdy strávíme taky nějakou část v životě, že děláme, že to neexistuje a radši děláme všechno pro to, aby jsme byli pořád smějící se, pořád pohodoví, jo, a bylo všechno OK. To není můj záměr. Můj záměr je, podívejte se, kde energeticky se v těch různých prostě když jste tam, v těch různých energetických prostě procesech, emocích, myšlenkách, kde jste. A to, co víme, že máme svobodnou volbu rozhodnout se, svobodnou volbu reakce. A kdykoliv, to můžu změnit. A nebo proměnit, nechat transformovat, požádat o pomoc a proměnit. A vy už víte, jak na to. Ano. Toto je má další inspirace pro život.